Romantika u rybníka, procházky lesem, při kterých zrelaxujete tělo i mysl. Zábava i odpočinek v krásném prostředí. Pojďte se s námi podívat do legendárních Křečovic, kde se natáčel film Vesničko má středisková a kde pro vás máme krásnou udržovanou chalupu s velkou zahradou. V části Strážovice, hned vedle lesa a naproti rybníku, na pozemku velkém 1922 metrů čtverečních, stojí zateplený dům, samostatná chatka a zahrada se zázemím. Ať už byste zde chtěli bydlet trvale, jezdit sem na víkendy, chalupu pronajímat nebo třeba vybudovat penzion, čeká tento objekt s evidenčním číslem 1 právě na vás. Plně vybavený dům má přes 200 metrů čtverečních a celkem 8 pokojů. Hlavní společný prostor najdete dole v kuchyni s jídelnou, kde nechybí stylový krb pro zpříjemnění chladných večerů. A ještě prostornější obývací pokoj na vás čeká v podkroví. Návštěvy můžete ubytovávat v samostatné chatce na zahradě, která má dispozici 2+KK. Kompletní občanskou vybavenost najdete v okolí do 5 kilometrů. A skvělé je, že v Praze jste odtud za 3/4 hodiny. V Benešově dokonce už za 20 minut. K chalupě patří dvě garáže se skladem, dílna, dřevní, okrasná zahrada s altánem nebo zeleninové záhony. Najdete tady prostor pro vaše koníčky a nemusí jít jen o rybaření a zahradničení. Vydejte se naproti svému snu a přijeďte si malebné filmové prostředí a chalupu ve Strážovicích prohlédnout osobně. Těšíme se na vás!